Maria, moi. Vine dentro. Zdravíme všechny fotbalové a divadelní faninky a fanoušky. Doba je zvláštní. Musíme se obejít jak bez fotbalu, tak bez divadla. A pochopitelně se nám stýská. Ale když jsem říkal, že je doba zvláštní, tak ta si zároveň žádá zvláštních činů. A proto jsme se tady dneska sešli a proto vedle mě sedí můj dnešní první host Milan Čimáček, vítám tě, který je autorem nápadu, který za chviličku vyloženě rozkvete. Myslím tedy ten nápad. Tak já už asi nerozkvetu. Já jsem tady proto, abych ti, Míro, řekl, co tě čeká. Ty dneska budeš komentovat utkání mezi herci a fotbalisty, ale všichni víme, nebo všichni víte, že to není jen tak normální, obyčejné fotbalové utkání, ale komentuješ vlastně sestřih záběrů, které herci a fotbalisti v době dnešní pandemie pořizovali doma na svá home videa se svými dětmi, se svými partnerkami, partnery, a měli herci i fotbalisti svoje zadání. Herci měli fotbalové úkoly, fotbalisti měli úkoly herecké, ale oni sami netuší, co z toho vzniklo. My jsme to taky nevěděli, co z toho vznikne, a proto jenom chci říct, že vězte všichni, že točíme ze záběrů, které jsou přetáčeny doma, a ani herci, ani fotbalisti nevěděli, co je čeká, a všichni jsme teď zvědaví na výsledek. No, bude to první historické derby mezi Bohemians Praha a Davidským divadlem. A já si myslím, že je nejvyšší čas, abychom se zeptali na jeho názory, na pocity a vůbec na všechno, co se zápasem bude souviset, trenéra Davidského divadla, pana Martina Mišičky. Takže já řeknu, takže jedeme, jo? A, nebo dobrý, tak jde, snad to jede. Takže já vás tady vítám v Davidském divadle, jsem tu úplně sám, takže tohle si můžu sundat, abyste mě poznali. Vítám vás jako trenér z předzápasové přípravy na přátelské mistrovské utkání Bohemians Praha versus Davidské divadlo. Jsme v sále Davidského divadla, nikdo tu není, jak víte, jsme v plné fázi koronavirové pandemie, ale naše příprava pro toto utkání je v plném proudu. Náš tým se připravuje individuálně, každý hráč dostal úkoly, které musí zvládnout, aby se na toto utkání zásadně připravil. Chtěl bych zdůraznit, že cílem naší hry je nejenom skvěle zahrát, ale také pobavit diváky, hrát až do posledního okamžiku utkání, protože jsme tu především pro vás, aby vás naše hra pobavila, ale také, abychom uspěli proti tak silnému týmu jako Bohemians 1905. Každý hráč dostává svobodu, aby se svým úkolem naložil tak, jak umí, a aby se rozvíjel, aby byl připraven v tom svém pojetí hry, ale samozřejmě v tom utkání bude záležet na kolektivní souhře a na tom, jak se nám bude dařit společně vytvořit tu sílu, která nastoupí proti tomu úspěšnému týmu Bohemians 1905. Takže sledujte nás a zvu vás na to utkání, které určitě bude stát za to. Tak jo. Slyšeli jsme Martina Mišičku, vlastně pořád ještě nového trenéra souboru Davidského divadla. U mě ve studiu už sedí Vladimír Šmicr. Vítám tě, Vladimíre. Děkuji, ahoj. My samozřejmě se odrazíme od toho, co říkal pan Mišička. Individuální tréninky, dlouhá pauza. Zažil jsi někdy něco takového? Ne, nezažil jsem to, zaplať pámu jsem to nezažil. Myslím si, že oba týmy to budou mít velice těžké, protože ta pauza je dlouhá a přece ta domácí příprava není taková, jako když se trénuje s týmem. Ty jsi zažil pár pauz kvůli zranění, ale to je přece jenom trošičku jiný příběh. Je to jiný příběh, protože mám všechno, jako vím, co mě čeká, mám to nalajnovaný, spolupracuju s doktorama a přece jenom, i když trénuju sám, tak přece jenom pořád chodím do toho kolektivu a kluci mě pozbuzují, že se brzo vrátím a takový. Zatímco tady opravdu ten výkon musel každý odmakat naplno sám. Ale k nám se dostala taková zajímavá, takřka kompromitující informace, protože ono nechybělo moc a ty si v Bohemce nakonec skončil. Tak je to pravda, že já Bohemku prostě mám rád a hlavně od té doby, co jí fanouci pomohli, aby vlastně přežila těžký období, tak mi byla strašně sympatická Bohemka. Je taky z Vršovic, jako
jako dá si svoje slávě samozřejmě, ale nebyl jsem jediný, myslím, že Honza Kuler má takový cítění bohemce, že škoda, že jsme si třeba jednou spolu nezahráli s Honzou, možná to mohlo to být zajímavý. No na Bohemku si určitě chodil hodněkrát, ale ty máš rád i to Davidský divadlo, o to pro tebe dneska vlastně bude složitější. Je pravda, že Davidský divadlo, hlavně přes Ivana Trojana, mám strašně rád, hraju s ním v Top Real Praha a nejenom s ním, je tam řada herců a proto vím, že to bude vyrovnaný utkání, vím, že prostě herci umějí hrát fotbal. Tak teď ale nebudeme mluvit o hercích, ale o hráčích Bohemians, respektive dáme slovo trenérovi, panu Luďkovi Klusáčkovi. Takže sledovali jsme nějaký videa a víme, že se nebude jednat o lehkýho soupeře, protože už no, počkej, Míro, to ne, jako s Luďou jsem hrál jako hodně, ale já chci Erika Brabce, já s ním jsem to odkopal trošku víc, prosím. Se připravujeme. Ahoj Šmíco. Připravujeme se skupinově, hlavně naše obraná fáze na Simonu Babčákovou a věřím tomu, že naše ofenzivní esa se proti defenzivní řadě Davidského divadla dokážou prosadit a ten zápas zvládneme a za 3 body ho dovedeme do vítězního konce. Tak jsme splnili přání, slyšel si Ericha Brabce, mimochodem, kdo z vás je lepší golfista, to je tak mezi námi. A tak ještě já jsem lepší golfista, ale je pravda, že samozřejmě teď má Erik hodně práce, protože s Bohemkou má hodně práce, ale tak nemůže tolik trénovat, tak golf je hodně o trénování. Ale o golfu dneska nebude řeč, bude řeč o fotbale a o zvláštním zápase, zvláštním je proto, že se bude hrát před prázdnými tribunami, respektive mnozí z hráčů budou svoje umění, ať už takové nebo makové, předvádět doma, třeba v obejváku nebo na zahradě. Zvláštní. Hodně zvláštní a zvlášť jsem teda opravdu zvědavý na fotbalový tým Bohemky, jak bude v domácím prostředí předvádět herecké výkony. To si myslím, že by bude hodně zajímavý a moc na to těším. No počkej, tak zase moc lidí, kteří mají fotbalisty za herečky. Je pravda, že se hodně říkalo, že dobrý fotbalista musí být i dobrý herec. A myslím si, že to je pravda, protože řada fotbalistů je opravdu dobrým hercem a je to i na tom trávníku někdy vidět. Ty taky? Přece nebude žádný fotbalista říkat, že něco občas nezahrál. Já si myslím, že každý si občas nějaký ten svůj herecký part na tom fotbalovém trávníku odbyl a já nejsem výjimkou, takže taky samozřejmě jsem jedy něco přihrál. Určitě by to bylo zajímavé povídání, ale už se musíme rychle přesunout na hřiště, protože jak dobře vidíte, hráči a hráčky už se rozcvičují, už jsou nažavení, tak jdeme na první poločas. Na veličku chvilku vyletí opona nahoru a otevře se nám jeviště dnešního velkého zápasu. Tak jdeme na to, levý křídlo. Ivane, do nohy mi to dávej, jo? Ty nehraješ. Co? Nejsi v základu. Já nejsem v základu, jo? Ne. Aha. Kubaška. Jo, Verunka. Super. Dobrá volba. Kráva. Naše Stardance. Nevadí, že neumí hrát fotbal. Pod vykopávají Klokani a golman dlouholetá opora Pavel Šimčík si s první hranou na jeho branku poradil znamenitě a dokazuje, že umí hrát nejenom pokud to území rukama, ale i skvěle nohama. Stejně tak Vladimír Polívka. No tohle není úplně dokonalé řešení situace. To se Kubařové nepovedlo. Verča není člověk, Verča je bůh. Slyším strandy, lehkou ironii. No, bolelo to. Něco ti je. To ti tak budeme věřit, že ti nic není, když jsi hekl. Ne všechno se povede. Šajze. Pomlíč se dostal do středu hřiště, kde vládne už dlouhá léta Ivan Trojan. Nejstarší hráč na place. Muž se spoustou zkušeností, samozřejmě po něm nemůžete chtít, aby létal od čáry čáře, aby sprintoval 100 metrů za 11 vteřin, ale s míčem si pořád rozumí náramně, vidíte, klička doleva, klička doprava, levá, pravá. To skutečně není žádný problém. No a tohle, to je pohlazení po duši. Balón, to je prostě Ivanův kamarád. Ať se na to podíváte, z jakého chcete pohledu, z jakého chcete směru, balón mu fakt nepřekáží. Ani ten větší, oranžový, i když já si teda teď nejsem úplně jistý, co na to dotočí, protože rukama se prostě fotbal, kromě golmanu, hrát nedá. Vida pana Klokana, jak ho baví kopaná, umí levou, umí pravou, umí také přihrát hlavou. Ví, že nesmí rukama, když chce hrát s klukama.
No, Roman Valeš se zatím na lavičce může bavit, protože teď je v nebezpečí jeho kolega Legi Young. Tohle bylo podle mého na hranici faulu, ale rozhodčí hru pouští, přece jenom nasadil trošku volnější metr. A tady si všimněte vynikající práce nohou. Ivan Trojan skutečně dělal maximum pro to, aby obalo nepřišel. Byť je to obtížná cesta, dokázal ji zvládnout a teď se může řídit sám na bránu a... To je malér, to je malér. Tohle by se tak zkušenému borci stávat nemělo. Rozehrávat bude Bohemka. Každý, kdo se považuje za gurmána, musí povinně okoštovat hity naší kuchyně. Naleďte si žaludek a pisky tuplovaným prckem slivovisky. No, Martin dostal do hry, to je vidět. Zatímco někteří jeho kolegové mi připadají tak trošku ztraceni. Jako by nevěděli kudy, kam, s kým, proč, jak. A pak se lehce můžou ocitnout až v autu. Kde máš míč? Vem si ten míč. Tak si vem tenhle, dělej. Do hry se tak trošku dostal i Martin Mišička. Simona Babčáková, to je zajímavý fotbalový úkaz, předala balon Příkazskému. Znova Simona Bobčáková, já si nemůžu pomoct, já když... No tady já! Vidím tuhle hráčku, která teď nepřihrává k Robotové, ale jde sama do pokutového území. Kalinka tam na to čeká, taky přihrajte už! No tak já prostě vidím Tomáše Skuhravého, říkejte si, co chcete. No tak nic no, tak co já, tyjo? Tam čeká připravená a nikdo ji nepřihraje. No a je z toho gól! Správně se rozhodla Simona Babčáková! 1-0 pro Dejvický. Ta radost je oprávněná, snad možná trošku přehnaná, ale dobře. U míče znovu Klokani. No, u míče. Vypadá to, že jsou trošku zaskočeni, protože nečekali s tím, že Dejvické se dostane takhle rychle nahoru. No, aby z toho nebyli smutní. Takhle se asi za vyrovnáním nepůjde. Přece jenom se tak chce trošku schopit, dát do toho trošku života, trošku entuziasmu a předvést Dejvičákům něco, co třeba ještě neviděli, na co nejsou zvyklí. Tohle vypadá na hodně interesantní spolupráci. Krchá s... Musím počkat, až se hráč dostane do zorného úhlu kamer. Martin dostal. To je chlapec, na kterého je skutečně spolehnutí. Pro úspěch svých barev udělá maximum. A možná i víc. Je vidět, že borci jsou dobře rozcvičení, že jim ani složitější prvky nedělají žádný problém. To je tanec. To je koncert. A když vás fotbal baví, tak to se pozná i na tribuně. Těžké bránit Martina, nebo Legi Younga, který se vydal až mimo své pokutové území. No, kdo tohle skončí? Já se musím opakovat, čirá radost. Když víte, že jste dobrý, tak jste prostě dobrý. No, Dejvičáci se sice snaží bránit to, co na hřišti předvádí Klokani, ale bude to těžká věc, protože tahle akce je rozehraná výborně. Z rušového protiútoku se ke střelbě dostali domácí, ale Šimčík zatím odolává. A znovu, už jsem o tom mluvil, tenhle golman, to je dlouholetá opora Dejvického divadla. Ale je otázka, jestli může se svou obranou řadou odolat tlaku dlouho. Další skvělý zákrok. Zatím to vypadá na muže zápasu. A je z toho nakonec přece jenom vyrovnávací branka. Bohemka se i díky velkému úsilí Martina dostála
dostala k vyrovnání na 1-1. Míči se postavila Krobotová. Přihrála na Jeřábka. Jeho pas k Melíškové. A to už je stará písnička. Lukáš Příkazký a práce s Bolerem skvělá. No, nevím, jak po zápase bude vypadat Veronika Kubařová. To byl faul, ty vole! Na hřiště teď zavládl veliký rozpor. Byl to faul, nebyl to faul. Simona Babčáková se svíjí po lestech, ale tady vidíte, že i Legiank má takový ten názor. Volta, to si Krapánek přihrál. Někomu se na hřiště vůbec nechce. Stávej, dělej! Někdo by rád hrál, nedostal ještě šanci. A další se rozcvičuje. A tohle je bývalý trenér Miroslav Krobot. To by mě zajímalo, co si v tuto chvíli myslí o výkonu svých někdejších svěřenců. K rozehrání volného přímého kopu se postavila Babčáková. Proti ní stojí zeď složená ze tří klokanů. Rána přímo do zdi. Tak, zase tak chytný to bylo. Polívka zase do zdi. To je posmívání tohle. Posmívání. Žlutá, to je karta. No, Myšičko, vy se divit nemůžete. Otázka je, jestli si tohle neříká o žlutou kartu. Rozehrávka je znovu na Legiankovi. Tentokrát je poslal těžký balón. Stopeři by si mohli poradit, ale stoperská práce to je hlavně spolupráce, což se v tuto chvíli nedá odezdít ze hřiště. Michal Šmíták jeho zvykem dře jako otrok a nakonec balón poslal až na Matěje Pulkraba. A to bude zřejmě individuální akce. Je to jedno. Co? Bolí záda. Vyrovná, víš? O, Pulkrab sehrál fantastickou etidu. Úžas uvedl celou obranu Davidského a navíc dává gól a jaký. Konec poločasu, přesně podle představ Bohemky. Pardon. Ježiš, já se omlouvám. No, a slečna Kubařová bude mít problém. Máme za sebou, Vladimíre, první poločas. Stav 2-1 pro Bohemku. Překvapení? No, řekl bych, že úplně překvapení to pro mě není, protože přece jenom je to fotbalové utkání a čekal jsem od Bohemians, od kluků fotbalistů, že se do toho zápasu líp žijou, že ten začátek bude mít lepší a ten poločas mi to potvrdil. No ale Davidčáci ty vlítli do utkání bez zábran. Je pravda, ano, došli i do vedení krásným gólem Babčákové, jako neznal jsem jí tolik. No to je nadějný útočník. Je právě, vypadá, že má v sobě fotbalové geny. Ale potom přece jenom Bohemáci se rozehráli, dostal, co tam předvedl jako za taneční show. No mě oči přecházely. Na Lunetic. Bylo to něco velice, velice poutavého. Zaslouženě vyrovnali a nakonec teda musím říct, že Pulkrab, to, co předvedl v koupelně, musím říct, že to bylo skvělý a moc mi tedy, vůbec jsem to o něj nečekal, takovýhle výkon. No ale na druhou stranu byly věci, které se zase tak úplně nepovedly, že? Nemůžeme pořád jenom vybírat ty pozitivní momenty. Tak zatím lídr Davidského divadla, solista, co jsme viděli hlavně u něj v baráku, Ivan Trojan, to hloupé podklouznutí před prázdnou, v podstatě prázdnou brankou, tam bych mu to trošku vytknul v kabině o poločase. Ale víš, co bylo zajímavé, že manželku Ivana Trojana to vůbec nepřekvapilo. Nepřekvapilo, ani děti, kteří se tam, myslím, grilovali, nebo co to tam dělali, nevím, co to tam bylo, ale samozřejmě mají opory, jako Davidský divadlo, velice mě překvapil golman, který tam měl skvělé zákroky, takže já si myslím, že ještě není daleko rozhodnuto. Když mluvíš o oporách Davidského divadla, tak samozřejmě k ním patří Veronika Kubařová. Ale musíme říct, že první půle jí určitě nevyšla úplně podle představ. Na druhou stranu,
Máme k dispozici záběry, které v přenosu ani nebyly k vidění, a ty zase ukazují trošku jiný obrázek téhleté hráčky. Tak se na ně podíváme, nebo? Podíváme se. Ano, tak podíváme se na... Jo, to je krásné. Začátek vynikající. Maria, to je hezký začátek a teď si tady... Jo, to je... Jedna nožička, druhá nožička. Myslím si, že tady v té roli mi velice sedí. No já si dokonce myslím, že kdybychom si to ještě párkrát dali zpomaleně, tak bychom mohli i zapomenout na vývoj utkání. Každopádně takovýhle nohy si zaslouží být vidět a myslím si, že lidi je dobře, že to vidí prostě, protože to má kvalitu. No my to tady nakonec budeme mít i v průběhu druhého poločasu tady na kraji. Ty jsi udělal kolik nožiček maximálně? Takovýhlech? No, no, no. No tak jako správný fotbalista, od malinka jsem se snažil ty nožičky dělat, ale tyhle ty nožičky jsou přece jenom něco víc než ty moje. Myslím si, že to opravdu, myslím, že masér Davidského divadla o ně velice dobře pečuje. Takový nohy si prostě nekoupíš. Takový nohy si nekoupíš teda. Tolik rozbor prvního poločasu a my se můžeme směle vrhnout do poločasu číslo 2. Druhý poločas začne za maličkou chviličku a pochopitelně hráčky i hráči jsou nažhaveni. Jde o moc, tohle opravdu není jen tak ledajaký zápas, to je souboj Bohemky s Davidským divadlem. No, trenér Mišička rozhodně nemůže být klidný, protože jeho svěřenci a svěřenkyně prohrávají 1-2 a vidíte, že s ním emoce cloumají. Tak jdeme na věc, opět u rozehrávky Kropotova. Pojď. Je to v podstatě už tradiční záležitost, přihrávka na Příkazského, který se dobře zorientoval prostoru. Předal Polívkovi, který dokazuje, od nohy, Trojanovi, že... Od nohy. No, že má balon asi raději, než by mít měl. To o Ivanu Trojanovi už jsme mluvili. Skvělý, technicky vybavený hráč, ale pokud se dostane do konové šance, má problém stejně jako celé Dejny. Ježiš. To už byl v brance Roman Valeš. O přestávce proběhla akce Kulový blesk. Zase obtěžu, ale já jsem si vzpomněl, že jsem se vás nezeptala, jestli máte sklep. To snad není možný. Ale je, Ivane, je. Máte sklep? No jistě. A mohla by ho vidět. No, ztracení Klokani zatím mají ve druhém poločase trošičku problém najít rytmus, najít směr a najít cestu. 20 zase fautů. Své problémy mají i Davičáci, ne vždycky dostanou balon tam, kam by chtěli. Tak si vem tenhle, dělej. Do hry se tak trošku zapojil i Mišička. Příkazský hledá, pátrá, komu by tak mohl hodit k nohám, eventuálně někam jinam. Nakonec to šlo na hrudník Vladimíra Polívky. Celý táta. Příkazský poslal balón na Kubařovou, sice dalo by se říct optimisticky, ta žere trávu, jak se snaží, ale nejde to. Kolikrát se snažíte a nepodáte výkon podle svých představ. Tentokrát se si výborně naběhla na Příkazského centra, ale to zakončení, Veroniko, to je slabý. Střídání. Balon se odkutálil do autu. Marto, běž dole. A Kubařová bude končit. Pojď, Verčo, to zvládneš, stávej, dělej. No komu by se chtělo ze hřiště v takovémhle zápase? No pojď dolů a Marta běž. Ale trenér má rozhodující slovo. Jo, okej, tak já jdu. Tohle by neměli vidět menší diváci. A Bohemka, ta zase ukazuje, že to není jenom boj o každé stéblo, ale třeba i velká poezie. Jsem spal, sen dostavil se náhle, vyšel rovnou z té letíšky, že jsem potkal hráče. Martin dostal přesně ví, kdy se má rozběhnout, kam se má postavit. Prostě ladí to klukům z Bohemky. Téhle pasáži opravdu připomínají skvěle sladěný orchestr. Zahraj to znovu sami. Řízný stoper Jeřábek bude odkopávat od branky Davidského. A tohle patří k práci stopera, musí vyhnat svoje spoluhráče co nejdál od vlastní branky i od vlastní brány. Příkazky často ve hře. Bez něj by dneska Davidské rozhodně nehrálo vyrovnanou partii s Bohemkou. První, vážnější akce ze strany Isové. Vidíte, že je technicky výborně vybavená. Od nohy to dávej, od nohy! Ale jak mi Martin Mišička prozradil před zápasem, je trošku psychicky labilní.
Neví si rady v těch rozhodujících momentech. No dobrý. No a teď se zdá, že míč má pořád... Ještě na bránu! ...pod kontrolou. No dobrý. Drží se. Ano, drží se pokynu trenéra, dostává se do šance a nezadržitelně skóruje! Yes! Gól. Hurá. Ano, 2-2. Klokaní opět u balonu. Byl jeden král, byl starý, už netěšil ho svět. Netěšil jeho dáry. Ten král rád jedl med, tak rád ho jedl z misky, rád strkal do něj nos, měl medu plné pisky a trůn byl plný slivovisky. Vos. No jen si myslím, jestli by to nechtělo více života od Kamila Vacka. Když nejedl, trůn zhas. Ten král se šťastně tvářil a tak uplynul čas. Kdo mé naděje však zabrání, ani strach, že přijde zklamání. Abych nekasl po tvá kolena, nejkrásnější bývá šílená. Byla to pěkná individuální akce, ale trošku bezkrevná. A zase se Klokani dostávají do rytmu, dostávají do tempa. Kapitán Jindřišek určuje styl, směr a způsob a je z toho branka přesně tak, jak se dalo očekávat. Není dobře Martinu Mišičkovi, aby bylo, protože Bohemka vede 3-2. To je příšer. Jestli tohle vidí bývalý trenér, tak jsem mrtvej muž. To se dá důvodně předpokládat. Známý obrázek. Krobotová a rozehrávka útočné akce. A proto. Zřejmě v pořádku. Znovu velmi aktivní příkazký Jeřábek. Tomino, to je po desátý, vole. Neužil. Hrávej na nohu, ne na koule. Míč opět dohopkal k Lukáši Příkazkému, který se uvolnil, dostal se ke střele, která je tečovaná a končí nakonec na převně, z čehož pochopitelně rezultuje rohový kop pro tým Davidského divadla. A trošku netradičně ho přijde rozhrát muž, který není prosulý zrovna kopací technikou. Stoper Jeřábek. Balon teď poletuje hlavně ve vzduchu. Co to tam děláš? Asi by to chtělo dolů, k noze. Co to tam děláš? Jedna, dva. No ale vyprávějte to Jaroslavu Pleslovi. To je muž, který míč ovládá naprosto dokonale a všimněte si, nespadne mu po celou dlouhou herní sekvenci. A v podstatě je úplně jedno, v jaké poloze se Jaroslav nachází. Tak, můžu si udělat večeři. Tak, tak. No rukama to nikdy velká sláva ne. Jdem zdravě, jako sportovci. Ale míč pořád pod kontrolou. Puška, ten sport. No co to tam děláš? Příkazky netrefil balon podle Mišičkových představ. Co to děláš, ty já potřebuju tak na branku, tak na branku. Chápete to, všem to říkám, on to furt dělá. Lavička nežije, to není dobrý, lavička nežije. Chybí tam ten správný team spirit. Každému to říkám, tak na branku a nikomu to není jasný. Vidíš to? Nevím, co se stalo s Jinkem Čermákem. Jano, připrav se, půjdeš do hry. Je zasmušivý. A nebo ne, počkej, rozsvíč se a pak. Jana Holcová dostává příkazy od trenéra. Je potřeba se trošku rozsvičit, rozdýchat, aby mohla běhnout na hřiště připravená, ale zatím hraje Bohemka. Hlavní roli Lorda Lorfa hrál Vladimír Leraus. Na klavír hrála Klára Klárová. Hlavní roli Lorda Lorfa hrál Vladimír Leraus. Na klavír hrála Klára Králová. Králová nebo Klárová, to je stejný. To není, Jakube, pravá, levá, to taky nejsou úplně stejný nohy. Na klavír hrála Klára Králová, na klavír hrála Klára Králová, na klavír hrála Klára Králová. To je hrozný. To je pravda. Je vidět, že s některými základními prvky mají hráči Bohemians přece jenom dost velké problémy. V hlavní roli Lorda Rolfa hrál Vladimír Leraus. Na klavír hrála Klára Králová. V hlavní roli Lorda Rolfa hrál Vladimír Leraus. Na klavír hrála Klára Klárová.
Já myslím, že Josef Jindříšek bude muset se svými parťáky přece jenom určité věci ještě secvičit. Lahůdek tu máme ovšem spousty. Kravatový pressing. Toasty s chrousty. Výhodou Martina dostala je, že se nebojí vzít to, spolem, jak, poznáš, jak se říká, na sebe. Je tu přesdržková. Občas to něco stojí. Nebo ucha, sucha. Pro feinšmekry. Lukulajda z ponožek. Tohle je trošku faul. K zajedení. Piši švozí pyrožek. No, potěš pánu. Jsou-li chutě řádně vzbuzené. A se svým oblíbeným fotbalovým náčiním je připraven hlavní i Kuba Podaný. Rolfa hrál Vladimír Leraus. Na klavír hrála Klára Králová. Hlavní roli Lorda Rolfa hrál Vladimír Leraus. Na klavír hrála Klára Králová. Hlavní roli Lorda Rolfa hrál Vladimír Leraus. Na klavír hrála Krála Ne, Jakube. Míč pasuje do hry. Neužil. Pojď! Ale nemá komu. Nakonec si přece jenom vybral pochopitelně Příkazkému. To je mládenec, který je v podstatě všude. Jeřábek. Všimněte si, to je stoper, který možná nepochytil příliš fotbalového umu, ale je velmi zarputilý, důsledný, pracuje tvrdě a takřka dopadnutí. Nemusí být každý Messi nebo Ronaldo. No hejbni sebou! Ano, ten pohyb, to je trošičku deficit na straně Jeřábka. No, a je to v autu. Se tváří, jako by dělal nějaké umění, nebo co? No, svým způsobem to kumšt byl. Ale když už jsme u umění, tak musíme opět vzpomenout Pepu Jindříška. Dej soudru Jamáče. Na klavír hrála Klára Králová. Dej soudru Jamáče. Je to krásná tukana. Na kukana. Klavír hrála Klára Králová. Dej soudru Jamáče. Na klavír však už spolu něco Klára nakopali. Králová. A to seru. Výborná střela, ale připravený Šimčík tohle ho nemohl rozhodit a vyvést z klidu. A opět dokazuje, já si s balónem pohraju rád. Příkazský to samé, Kropotová, dobře se zorientovala. Výborně, Lenka, výborně. Příkazský, technika na jedničku. Melíšková. Velmi dobře si poradila Melíšková. Pojď, pojď, hezky, mám. Kropotová vidí doprava, doleva. A vybral si opět Příkazského. Ivane. Tohle není deja vu, naopak, to je tvrdá realita. Opět je fakt se Ivan Trojan, jeho typický způsob průniku. Je to skutečně boj, protože se blíží závěr zápasu, sily docházejí. Jako lev bojuje Ivan Trojan, jako lev. Práce nohou stále vynikající a zase s tou velkou pravděpodobností bude jasná gólová šance. Přeopkal všechny klokany a skóruje! Jo! Srovnáno! Dali jsme gól, jo máme gól. Samozřejmě, že Davičáci se radují, když někdy to vypadá jako kdyby zatím stála jistá psychofarmaka. Snad nebude paní Velišková vylosována na dopingový test. Jo! Gól. Hurá. Hurá je na místě, Bohemka, Davidské divadlo, 3-3. No byl to fofor na konci, krásný zápas, ne? Byl to, na to, že to bylo přátelský, mistrovský utkání, že to bylo, tak si myslím, že to bylo moc dobrý. Já jsem překvapený a moc se mi to líbilo. Výkony obou týmů byly fantastický. No ukázalo se, že především hráčky Davidského divadla byly skutečnými oporami, že se třeba povedlo střídání. Povedlo se střídání, trenér měl šťastnou ruku a musím, že Marta Isová předvedla slalom jako Brazilec Ronaldo nebo jiný takovýhle jako známý dribléři a opravdu i skvěle zakončila. Na druhou stranu bylo zase patrné, že na rozdíl od mnoha fotbalistů přece jenom divadelníci si nemůžou dovolit nehrát do posledního momentu. To ne, je pravda, že tady se hraje do poslední minuty
a zaslouženě prostě to nakonec skončilo nerozhodně to utkání. Já myslím, že pointa byla fakt povedená, protože senior sboru nakonec po dvou neproměněných šancích, když jsme se tady chytali zálevu, řekli jsme si, člověče zlatá, co to děláš, tak Ivan Trojan je rovný. Ale nepřekvapilo mě to, opět se ukázal jako rozhodující článek toho divadla nebo toho výkonu toho týmu a je pravda, že zaváhal párkrát, ale nakonec dotáhl ten tým aspoň k remíze a myslím, že to bylo zasloužené. Nevím, jestli mu to diváci úplně odpustí, protože za Bohemku gól nedal, když nastoupil proti Ústí, teď za Davidské skoroval. Ano, tak diváci možná ne, ale já si myslím, chtěl bych pochválit i kluky fotbalisty, protože to, co předvedli, myslím si, že asi ani sám si nemůžu představit, že bych něco takového předváděl já. Myslím si, že takhle dobrý herec opravdu nejsem, takže pochvala fotbalistům. No, já sám jsem velmi zvědav třeba na ligové vystoupení Martina Dostála, na první vystoupení po téhle pauze. Jak přijde oblečen třeba? Bylo by třeba dobrý, kdyby se mu povedlo dát branku, aby takovou tu oslavičku prostě slavil tímto způsobem. Myslím, že by byl velmi populární a že by i některý fanoušci Bohemky by to ocenili. Když se podíváme na celkový průběh utkání a na to, co kolem něj všechno proběhlo, tak ty jako expert, jako divák, jako fanoušek jsi spokojený? Já jsem spokojený, bylo to něco úplně jiného, nečekal jsem toho obrovu, neviděl jsem, jaké výkony předvedou, jak herci, tak fotbalisti a myslím si, že mě to hodně pobavilo a bylo to výborné. Já myslím, že to je ideální závěrečné slovo k dnešnímu utkání. Budeme se těšit, že se už brzo uvidíme buď na fotbale, nebo v divadle, na Bohemce, v Davidském, ale i kdekoliv jinde. Mějte se pěkně, děkujeme za pozornost a zase brzo naschledanou. Naschledanou. Život je hrou vyhranou, když zvedneš sásky, doufej a nevzdávej, hraj klidně dál, štěstí má svou cenu, kterou držíš ve svých dlaních, kdybys malou chvíli pustil, zač bys potom stál. Každý hráč má návod, jak žít do staroku. Pozná, co má zahodit a pozná, co má vzít. Vždyť každá dlaň je smolná a každá dlaň má štístko. Jen jedna věc si už nepatří. A na hlavou se umí. A v tom mi přešel spánek. Já zvednul hlavu z knížky. Koukám na obrázek, jak se mi podobá. A v temné noci v dálce mi kdo si říká díky. A já v tu chvíli nepoznal, byl to on anebo já. Život je hrou vyhranou. Když zvedneš sásky, doufej a nevzdávej. Hraj klidně dál, štěstí má svou cenu, kterou držíš ve svých dlaních. Kdybys malou chvíli pustil, zač bys potom stál. Život je hrou vyhranou. Když zvedneš sásky, doufej a nevzdávej. Hraj klidně dál, štěstí má svou cenu, kterou držíš ve svých dlaních. Kdybys malou chvíli pustil, zač bys potom stál. Život je hrou vyhranou. Když zvedneš sásky, doufej a nevzdále. Hraj klidně dál, štěstí má svou cenu, kterou držíš ve svých dlaních. Kdybys malou chvíli pustil, zač bys potom stál.